Na Zlaté návrší a potom třeba k prameni Labe nebo na Labskou boudu, případně na Harachovy kameny, se můžeme dostat i s malými dětmi. Stačí využít služeb krkonošských cyklobusů. Ty nás dovezou na horní mísečky a z horních míseček pak pokračujeme pendlem pravidelnou místní kivadlovou dopravou na Zlaté návrší. A nebo dojedeme na centrální parkoviště na horních mísečkách vlastním vozem. A to má? Na nic. Původní lesní silničku, stoupající údolím Jizerky z Jilemnice na Krkonoš, vybudovanou správou jilemnického panství v letech 1887 až 1897, nahradila horská silnice prezidenta osvoboditele Tomáše Garrigua Masaryka. Byla otevřena 6. září 1936. Její význam byl především strategický. Představovala dopravní tepnu pro výstavbu pohraničních opevnění a zásobování armády. Však také železobetonové hřopíky, vojenské bunkry se v krkonošské přírodě uchovaly až do dneška. Serpentínami přes Dolní a Horní mísečky silnička vystoupala na Zlaté návrší až do nadmořské výšky 1407 metrů. Silnice končí na Krkonoši nedaleko Vrbatovy boudy. Silný automobilový provoz si roku 1974 vynutil uzavření parkoviště na Krkonoši a ukončení osobní dopravy už na horních mísečkách. V současné době silnici na hřebeny Krkonoš využívají cykloturisté a především pěší. Jezdí tu i hromadná doprava. Do autobusu nastoupíte na horních mísečkách. Asfaltová silnice končí na dohled od kultovní mohyly přátel sportovců Hanče a Vrbaty, obětí zimního běžeckého závodu z roku 1913. Odtud pokračuje asfaltový chodník až k prameni Labe.